Zdravím vás u svého dalšího videa. Dneska vám ve videu shrnu, co často píšou lidem, kteří prosí o rady ohledně problematiky repase starého nářadí. Hodně z vás má doma určitě nějaký starý stroje, hlavně akubrtačky, které by ještě mohly sloužit, ale jejich baterie na to už nemají sil. A nové náhradní se dají sehnat za astronomickou částku. V takovém případě se vám nevyplatí kupovat novou baterii, případně k tomu ještě schánět nějakou nabíječku, když jste tu starou někde zašantročili. Existuje ale řešení, díky němu můžete vdechnout život starému stroji, který ještě má na to, aby odvedl nějakou práci. V konečném důsledku vznikne méně odpadu, který škodí planetě, a vy budete mít dobrý pocit, že jste něco udělali proto, aby se tolik neplýtvalo. V práci jsme například prováděli úklid a našli jsme mimo jiné třeba tuhle DeWalt vrtačku. Je sice hodně pochroumaná, ale uhlíky motoru jsou naprosto v pořádku. Vrtačku jsem rozdělal, vyčistil ji, hlavně teda špony z motoru, a složil. Někdy je potřeba vyměnit sklíčidlo, ale to už by se finančně nemuselo vyplatit. Taky se někdy hodí rozdělat převodovku a vyměnit v ní vazelínu. Jaké přesné úkony uděláte, je na vás a hlavně na stavu stroje. A teď k baterce. Původně byly NMH nebo jedovatý NiCd, což je dnes už zastaralá technologie. My se teda můžeme vydat třema směry. Za A. Koupíme nový NMH články. Tuším, že to jsou sub-C, konkrétně tady v těch nářadích. A ty články vyměním a vrtačka bude fungovat přesně jako dřív. Nejenže jsou ty NMHčka na dnešní poměry slabý a mají nízkou kapacitu a ještě k tomu vysoký samovybíjení. Ale ještě ke všemu jsou dnes už i šíleně drahý. Repas vás vyjde zcela jistě nad tisícovku, pokud teda ještě pořídíte NMHčka vůbec sehnat. V praxi pak máte za jednu NMHčkovou baterku dvě litiový. Za B. Baterku předěláme na litium a její nabíječku na to upravíme. Tohle se vyplatí, kdybych toho předělával na litium víc. Třeba mám hromadu nářadí DeWalt 12V NMH nebo třeba hromadu nářadí Bosch 14 4V, a tak si všechny baterky vykuchám, zrepasuju a nabíječku předělám. Za C. Baterku předěláme na litium a umístíme přímo do ní nabíjecí obvod. Baterka pak bude nabíjet například z docela běžného 24V trafíčka, případně běžnějšího 12V, když použiju step-up. Tohle řešení je výhodnější, když mám menší počet baterek. Nabíječka je univerzální a malá a dokonce můžu pracovat i během nabíjení. Konstrukce baterie. Musíme zjistit optimální počet litiových článků do série. To bývají 3 až 5. Dá se to snadno spočítat. Vezmu počet původních NMH článků. Ty články je nejlepší spočítat přímo, ale dá se to i dopočítat podle napětí. Jmenovitý napětí NMH nebo něco do článků je 1,2 V. Takže například Black Decker 9,6 V má 8 článků, DeWalt 12 V má 10 článků a Bosch 14-4 má 12 článků a 18V akupeky mají 15 článků. Ty NMH články mají v plném nabití řekněme 1,45 V, takže zde například Bosch má v plně nabitým stavu 12 článků krát 1,45 V a to je 17,4 V. To se hodí nahradit 4 litiovými články, které dají 4×4,2 a to je 16,8. Pak tu máme 18V baterku, ta má maximum 21,75 V. To se nahradí 5 litiovkama, co mají dohromady 21 V. A pak tu mám dilema 12V DeWalta, ten má maximum 14,5 V. 3 litiovky dají 12,6 a 4 dají 16,8. Prostě buď to o 2 V víc, nebo o 2 V míň. Je lepší zvolit míň. Není to potom riziko, že si odpálíme PWM regulátor a taky tu není riziko, že motor bude akorát zbytečně topit. Ony ty motory mají svoje maximální napětí, které když překročíme, tak akorát víc žerou a víc topějí. Při nižším napětí mají zase menší otáčky a kroutící moment, ale je to zase bezpečnější. Počet článků paralelně ten volíme hlavně podle místa. Když se nám vejdou dvě sady článků dovnitř baterie, tak proč ne? Máme dvakrát větší kapacitu a nářadí bude mít trošku vyšší výkon. Obecně ale platí, že to starý nářadí na ty NMHčka si bohatě vystačí s jednou řadou litiovek. S tím trochu souvisí i výběr článků. Když máte slušně výkonný stroj, tak se nebojte použít například velice běžné články Samsung 25R. Já je mám hodně oblíbený, jdou lehko sehnat, jsou robustní a dají hezký proud. Jmenovitý proud je 20 Ampér. Když bych dal nějaký ještě lepší články, jako třeba VTC 5A nebo dvě řady Samsung 25R, tak už může vzniknout riziko poškození stroje. Například se nám někde kousne vrták.
Motor stroje začne odebírat hrozný proud a baterky tu mohou budou statečně dodávat, teda dokud ten motor neschoří. Takže například v téhle ultra hobby vrtačce, kde je velice slabý motor, jsem radši použil nízkoproudý články, konkrétně Samsung 26F a ty dají jenom 5,2 A. Takže když se vrták kousne, motor neschoří, protože baterka nebude schopná mu tak vysoký proud dodat, aniž by jí hodně pokleslo napětí. Pán, kterýmu jsem tu repasy dělal, si to ale stejně pochvaloval, jaký to má výkon proti originálu. Více o tom, jaký články máte zvolit a jak se hodí to koncipovat, jsme si pověděli v jednom z předchozích videí. Odkaz bude na konci. BMS je docela důležitá věc. Odpojímám baterky, jakmile se vybijou, aby se nezničily. Taky vám neumožní ty baterky přebít, pokud má tu funkci. A taky umí ty články balancovat, pokud má tu funkci. A taky odpojí baterii, když se začne odebírat vysoký proud. Nese teda samý pozitiva a sociální jistoty? No, jsou tam i tři negativa. První negativum je, že je na BMSce docela velký úbytek napětí, takže do nářadí dostane trochu menší výkon. Tohodle úbytku jsou ušetřeny jen BMS, co nemají hlídání přebití. Druhý problém je vlastní spotřeba. Ta BMSka prostě pořád odebírá nějaký malý proud a pokud budu tu baterku dlouho skladovat, tak ji klidně vybije. A třetí nevýhoda je ta, že konkrétně tyhle BMS se při vybití baterie i hned odpojí a zůstanou už odpojený, dokud tu baterku nezačnete nabíjet. Stačí jenom sekunda nabíjení a BMSka tu baterku zase připojí. Problém je v tom, když třeba baterku nabíjíte hodně malým proudem, například ze solárního panelu. Ta BMSka si tak malýho proudu prostě nevšimne a i když je potom baterka úplně plně nabitá po nějakých pár dnech, tak ji BMSka prostě nepřipojí, protože neví o tom, že proběhlo nabíjení. Mám s tím bohužel zkušenost. BMSku tedy vybírejte tak, aby měla balancing a aby byla stavěná na dvojnásobný proud, než co nářadí může odebírat. Indikátor stavu nabití je pěkná věc. Řekli byste si, že tam prostě prdnete voltmetr přes tlačítko. Existuje ale i elegantnější řešení. A to jsou tyhle ty indikátory. Zmáčknu čudlík a vyjedou na mě čárky, které oproti například Parkside zůstanou i nějakou dobu svítit a opravdu reprezentují procenta baterie. Je to docela hezká věcička. Bodování versus pájení, to je dost omílaný téma. Ve svých předchozích videích jsem to srovnával, že všechno má svoje pro a proti. Kdo má bodovačku, tak dokud nebude z baterky tahat víc jak 40 ampér, tak je úplně v klidu. Hodně z vás chtělo ukázku pájení článku, tak si to ukážeme. Je potřeba to udělat správně, jinak napácháte škody. Takže já jsem si tady vzal dva články, které sice ještě fungují, ale už to je za prd. Protože oni totiž, já mám takový jeden velký projekt, o kterým udělám asi video, pokud se to povede, a tady ty články byly z toho projektu vyřazený kvůli špatné kvalitě, respektive byly prostě, měly prostě jinou kapacitu, než jakou by měly mít, jo. Takže jsem je použil v jednom akupeku, který byl používaný hodně venku a ty články pořídili docela slušně voreznout. Tak jsem ty plíšky sem ulámal a teďka si schválně ukážeme, jak se správně pájí. První si musíme připravit ty baterky, případně pájecí plochy. Já nejdřív připravím ty pájecí plochy. Takže tady si vezmu dremelku, jak vidíme, ano, pořád slouží, používám ji opravdu každou chvíli a já jsem za ní hrozně rád, je to jedna z mých nejlepších koupí. I když jsem se tam musel předat ložisko a to sklíčidlo, furt je to jedna z mých nejlepších koupí. Takže my si ji roztočíme, pozor, když tam dáváte dráťák, tak si vemte brejle radši. Při broušení plusu pozor na jednu věc. Proč tady mám připravený tady ty zelený nálepky? Z jednoho důvodu. Ty baterky mají plus pol, jenom tady to, co ho teďka zvolna vidíte. Minus pol je celý tenhle ten válec kolem dokola. Takže když třeba budete hodně brousit tím kartáčem drátěným, tak se vám může stát, že tady vlastně probrousíte tady tu izolaci a zkratujete tím dráťákem plus s mínusem. A pak vám z toho půjdou pěkný jiskry, jako když zrovna třeba řežete flexou, jo. Takže na to pozor, abyste se neprobrousili skrz tohleto. Potom pro to pájení doporučuji tam ještě dát ty nálepky. Ale
po pořadě. Vy si ty baterky, samozřejmě, že ne dvě, vy jich budete mít víc, já jsem si vzal jenom dvě, si je seskládáte a nějako si je slepíte. Slepíte si je třeba tavnou pistolej, když mám čas, tak je lepím silikonem, když nemám čas, tak je lepím tavnou pistolej. Počkáte, než to lepidlo vytvrdne, já čekat nebudu, protože tady nechci být týden, abych vám to hlavně všechno ukázal. Takže teďka, o ty plusy se musíme postarat, protože kdybychom tam pájeli, tak taky se může krásně stát, že ten rozpálený drát nám projede tady tou izolací a šlusne nám ten článek. Na to pozor. Takže já si vemu tady ty lepící, jak se to jmenuje, tuším fish paper, tak nějak, teďka nevím. A dáme si to na plusový póly. Samozřejmě, že na všechny. Ale já tadyhle pájet nebudu, budu pájet jenom na jedné straně. Takže dáte si tam tyhle ty izolační přepážky nebo izolační papírky. Když to bylo třeba nějaký použitý baterky z nějakého jiného nářadí, tak na nich můžou být zbytky například těch niklových pásků. Ty se dají hodně často odtrhat, a kdyby náhodou nešly odtrhat, nebo kdyby tam po nich zbyly ty nabodované kancoury, které odtrháte, což je vlastně známka správného bodování, tak se nechají odstranit tady tím brusným kamínkem. Dá se to i normálně na stolní dvoukotoučový brusce, ale to není tak přesný. Jo, přesnější je použít ten brusný kamínek do vaší dremelky. Ale když to máte jenom takhle přípravu na pájení a je to nový článek nebo je očištěný, tak ho stačí vzít jenom tím kartáčem. On by ve skutečnosti ani nebyl moc potřeba, ale líp vám přilne cín. U těch baterek je důležitý, abyste je zbytečně nezahřívali. Teď si připravím propoj. Jelikož to pájím a ne boduju, tak ten propoj bude prostě z drátu. Vy si můžete odholit celý drát anebo jenom kousíčky. A odsínuju si ten drátek. Tady mám kalafunu. Kalafuna mě zajistí to, že ta měď se malinko, nebo lehonce se naleptá, ale hlavně během pájení nebude oxidovat, což je důležitější. Protože měď je docela aktivní v tom, že ona se ráda slučuje se vším možným, ať už s vodíkem nebo s kyslíkem. A ta kalafuna je v tom zabrání. Takže máme teda odsínovaný propoj a teď jdeme na ty baterky. Plus pol, ten je docela v pohodě, ten můžeme dokonce i prohřívat. Ale minus pol, na ten pozor, protože minus pol je materiálem spojený s vnitřkem toho článku. Takže za prvý ten minus pol mě to bude furt chladit, čili musím prostě použít vysokou teplotu při tom pájení. A za druhý, když ho budu zbytečně prohřívat, tak se zbytečně rozpálí vnitřek té baterky a ona dřív zestárne. Takže musím pájet rychle a při vysoké teplotě. Ten plus pol, ten tam má takový mostky, většinou 3 nebo 4, a ty tomu převodu tepla hodně zabránějí. Takže já teďka si vezmu pájecí kapalinu, aby mě s tím pomohla. Pozor, tady ta pájecí kapalina je dlouhodobě lehce žíravá, takže ji tam nemůžu udělat celý jezero, dám ji tam jenom trošku. V pohodě na uchošťor nebo na vatovou tyčinku to bohatě stačí a jenom tak lehce potřít. Trošku plus, trošku mínus. Jo? Nemusíte tam dávat toho jezera. Já jsem toho tam dal teda malinko míň, než se sluší, no ale dobře. Teďka si to musíme podcínovat. Já si dám na pájku boost na 390 a připravím si horkej cín. Jak vidíme, plusko se chytlo úplně krásně, ale u mínuska se bojím, že tady mám takovej hnus, říkám, ta baterka je na vyhození, jo? To je prostě špatný už článek, on je vylezlej zvenku. Takže já si tam dám ty kapaliny trošku víc. Opravdu ne, aby vás napadlo to tam lejt přímo z té lahvičky, protože pak ji tam dáte moc a ten článek vám potom bude zbytečně jenom mreznout. Tak teďka jsem mi tam dal trošku víc. Nastavím si ne 390, ale 400. 400 to už je nějaká teplota, co má běžně trafopájka. Nechá se to i trafem tady to dělat, jo, to je v pohodě. Tak teď to už může mít 400 a jedem. No, chytá se to hodně blbě. Měl jsem to očistit tím kamínkem. Protože tady je nějaký hryzatý zbytek. Každopádně cín tam je. Tohle to není úplně ideální, ale cín tam je. Takže pro demonstrační účely to stačí. Pokud vy z toho budete tahat nějaký ampéry, tak musíte tím brusným kamínkem odstranit veškerý hnus z té baterky, pokud na ní je. Ten drátěný kartáč je jenom na krásný povrchy, fungulnový. Ten propoj je dobrý si
připravit už jako podsínovaný, protože potom nebudete mít starosti s tím, že budete ještě čekat na ten drát, než se vám vůbec odsínuje. A teďka jdeme ty dva články propojit do série. To znamená, že vznikne 2S a kupek. Jenom pozor, když jich děláte třeba 5 v řadě, což je třeba 5S a kupek, tak ty propoje jsou takhle, takhle, takhle a takhle. Občas se vám může stát, že si omylem propojíte na jedné straně a na druhé straně ty samý. Na to pozor, protože ty články v tu chvíli vyskratujete. Takže si dávejte opravdu bacha, kde ty články propojujete. Takže já si zapnu boost na těch 400 a připájím tam tady ten drátek. Je dobrý si dát trošku cínu na ten hrot, aby se líp převedlo teplo z toho hrotu. Opravdu ten mínus se snažte co nejmíň prohřívat. Koukám, já to mám docela dost dlouhý, tak ho takhle vohnu. To ničemu nevadí. A můžete si třeba pomoct plochým šrobovákem, protože ten drát se hnedka rozpálí. Já si opět vezmu trochu cín. Jak vidíme, plusko se pájí úplně nádherně, protože ten pluspol neodebírá žádný teplo z toho pájeného spoje. Takže pozor u toho mínuspolu na to prohřívání. Snažte se prostě pájet rychle, při vysoké teplotě a použijte rozumné množství pájecí kapaliny. Dá se to i bez ní, ale je to o to náročnější. Docela zajímavý je, že jsem zjistil, že k těmhletěm povrchům se dá přilnout v pohodě i bez olovnatej cín, jenom samozřejmě má horší vlastnosti s tím, že má vyšší teplotu tání, není eutektický a takovýhle vlastnosti, takže na pájení baterek používám teda všude olovo. Konstrukce nabíječky. Pro externí nabíječku, takovouhle kostku, do které tu baterku zasunete, je nejlepší koupit přímo CCCV zdroj. Vypadá třeba jako běžný kvádr, co máte k notebooku. Akorát je stavěný pro nabíjení litiovek. Tu nabíječku potom zabodujeme do šasy původní nabíječky, pokud se tam teda vejde. Druhé řešení externí nabíječky je míň elegantní, ale špatný taky není. Je to vlastně kombinace síťový zdroj a CCCV DC měnič. Jako síťový zdroj můžeme použít třeba původní transformátor z nabíječky, pokud ho nabíječka měla, třeba Bosch ho mají. A samozřejmě za trafem to musíme usměrnit a vyhladit. Nebo tam dáme nějaký malý síťový spínaný zdroj. A za tento síťový zdroj dáme DC-DC spínaný měnič s možností CCCV. Takže mám třeba 24V síťový zdroj a za něj dám tenhle ten CCCV měnič s XL415. Nebo mám třeba 12V síťový zdroj a za něj dám buckboost se pikový měnič. Jak si správně nastavím CCCV měnič, aby mi nabíjel baterku, jsme si ukázali ve videu s nabíječkou do auta. Jaký jsou různý spínáčky, jsme si řekli v testu spínaných měničů. Odkazy na videa budou na konci. Pro interní nabíječku si vystačíme se 4 věcma a vejdeme se zcela jistě do 500. První potřebuju síťový zdroj. Já používám tyhle 24V 1A. Z toho zdroje leze DC konektor, který bude mít protikus v těle baterky. Za konektorem je připojen můj spínaný měnič. Jak se nastaví spínaný měnič, je v tom videu, jak už jsem říkal. Jenom pozor, za spínaným měničem dáme Schottkyho diodlu. To proto, aby když baterka někde leží, tak netekl proud z baterek přímo do tohoto modulku, který by ten akupek zbytečně vybíjel. Samozřejmě, že vaše Schottkyho dioda má na sobě nějaký úbytek napětí, takže si ho změříte multimetrem a ten úbytek potom přičtete k napětí, až budete nastavovat ten měnič. Příklad, mám 3 články v sérii, ti chtějí dohromady 12,6 V. K tomu přičtu úbytek změřený 0,4 V na té Schottkyně a měnič teda nastavím na 13 V. Kdybych chtěl, aby se baterky míň opotřebily, tak můžu nastavit třeba jenom 12,7 V. Nabíjecí proud volím mezi 0,5 A až 2 A. Hlavně ho volím takovej, aby nepřetížil ten síťový zdroj. Já třeba všude nastavuju 1 A. Dlouhodobá skladovatelnost je jeden ze zvláštních požadavků. Pokud si stroj, co bude třeba rok ležet někde na chalupě a musí být vždy připraven, musím se tomu přizpůsobit. Musím například vynechat BMSku, která by za rok zvládla baterku vybít. Musím tady být teda hodně opatrný, protože v tu chvíli jsou ty baterky bez ochran. V praxi jsem viděl dokonce i šíleně předražený litiový akupek, určený přímo do zdravotnického zařízení, který, a teď se držte, neměl jedinou ochranu. Dokonce třeba starší makyťácký baterky taky neměly balancér. Ono to teda jde,
ale musíte si dávat bacha. Já jsem si vzal fůru Samsung 26F a všem jsem změřil kapacitu. Pak jsem se skládal na hromadu ty, které měly nejvíc podobnou kapacitu. Díky tomu nebudou mít tendence se rozbalancovat. Starší NMH a NCD, když se rozbalancovali, tak tu přebytečnou energii protopili a docela jim to šlo. Lítiovky sice taky přebytečnou energii protopějí, ale ne tolik. Takže když se rozbalancují hodně, tak jim ani jejich, řekněme, autobalanční funkce nepomůže. A proto k ním dáváme BMSky z balancery, aby jim s tím pomohly. Takže jsem vzal nejvíc stejný články, nabil jsem je všechny přesně na 4,20 V a sestavil akupek. Pak jsem ho schválně vybil na 15 V a ve vybitém stavu proměřil napětí článků, jestli se náhodou nerozešly. Pokud se rozejdou o více jak 0,03 V, tak je něco špatně. Ale oni se nerozešli, takže dobrý. Tak jsem na DC měniči nastavil přibližně 20,4 V, to kvůli tomu, aby se baterky nabily maximálně na 4 V na článek, a baterku jsem složil. Když totiž nemáme balancer, je dobrý ty baterky nabít na koncový napětí pouze 4 V na článek a ne 4,2. Sice se okradem o asi 20% kapacity, ale za ten klid v duši a delší životnost to stojí. Jenom dejte pozor, že tu nemáte ani ochranu proti podvybití, takže opatrně s tím strojem. Ale to byla jenom taková zvláštnost. Takže já doufám, že se vám tohoto video líbilo, že jsem opět odpověděl na hodně otázek, které lidi kladli, ať už na nějakých fórech nebo přímo mě do soukromých zpráv. Já jsem tady zmínil v podstatě tak nějak úplně všechno, ukázal jsem to pořád žádaný pájení článků a my se uvidíme v nějakém dalším videu, zatím nashledanou.